Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. My se podíváme opět po nějaké době na arénu. To jsem si takhle před několika dny říkal, že si zahraju arénu, dělám si deck a on vypadal docela dobře. On vypadá docela dobře, tak si říkám, mohli bychom ho i natočit. No, tak jsem se k tomu konečně dostal po těch pár dnech a jsou tady zajímavé věci, jsou tady věci, mám tady draw, je tady Arcane Intellect, Acolyte of Pain, mám tady jaký menší heal, Farseera, mám tady trošku charge ve formě Wolfridera, další draw Azure Drake, charge Argent Commander, Reckless Rocketeer, takže takový trošku jako akční deck a pak dva Firebally, dva Polymorphy, což se krásně hodí, Defender of Argus na Taunty, plus na Taunty je tady Booty Bay a Fencreeper, proti Tauntům zase Black Knight, což kterého jsem už dlouho neviděl teda, Flamestrike skvělý, že ho máme, a Doktor Boom, který teda se vždycky hodí, pojďme na to. Já jsem jenom opravdu zvědavý, kolik výher s tímhle deckem budeme schopni dát, protože jak to tak bývá? Člověk, když má fakt dobrý deck, nebo si myslí aspoň, já si myslím, že tohle je dobrý deck, ta křivka taky není špatná. Člověk, když si myslí, že má dobrý deck, tak to dopadne úplně katastrofálně. Nebo ne, aspoň podle jeho představ. A pak jsou chvíle a momenty a arény, kdy člověk má deck, o kterém si myslí, že je strašnej. A hold to dopadne dobře častokrát, takže no, uvidíme, jak to dopadne tady. Undertaker si asi vezmeme, protože já tam nemám nic jiného na první kolo, tak tohle je ideální, to je jediná karta na jednu manu. Ale na druhý kolo bychom mohli dostat lepší a na třetí rozhodně taky, takže tohle dáme pryč. A snad Dr. Boom, no, snad ho zahrajeme. Ale mikromašín, to se bude hodit. Bohužel teda nemáme nic z Deathrattle. Deathrattle máme teda Ludhordra, máme Deathrattle na druhém kole. Já jsem si totiž udělal screen, víte co? Já jsem si udělal screen, úplně profi to tady mám. Mám tady screen toho deku. Aspoň abych viděl, co tam mám za karty. No, s Deathrattlem tam nic jiného nemáme, jenom toho Ludhordra. Co jako očekával? Já jsem očekával, že bych něco mohl mít, ale evidentně ne. Coin na OK, toho se nemáme jak zbavit. Takže dáme mikromašín. Mikromašín. Bude to 2-2. Ono zabije. Vyhýluje ho. A já stále nebudu mít, jak se ho zbavit. To je ten problém totiž ovšem. No, jenže já nic jiného nemám. No, bude jenom to muset zahrát. Otázka je, jestli bude mít něco lepšího, co by mohl zahrát, anebo jestli to vyhýluje. Osobně bych to vyhýloval. To bylo zajímavý. To bylo teda rozhodně zajímavý a přišlo mi to jako trošku i vytradujeme. Protože opravdu nemáme žádný Deathrattle, jenom teda jednu kartu, tak je zbytečný si Undertakera držet. A Acolyte of Pain hrát asi nemá smysl, nebo spíše nemělo smysl. Dobře, zahrajeme tedy Imp Mastera. Blbý je teda, co si teďka uvědomuju, že, nebo aspoň teda dostávám teďka ty karty, které mají všechny útok 1, což je proti tomu Berserkrovi docela blbý.
protože ho tím aktivuju, že jo. A on si ho mohl aktivovat už několikrát. A nechápu, proč to neudělal teda. Opět, mohl si ho aktivovat. A teď si ho aktivuje tímhle teda. No, to pochopil konečně. Já tam bohužel ale nemám žádný Frostbolt nebo něco takového. No. To je trošku nemilé. No. To je trošku nemilé. Budeme muset asi nejspíš zahrát Farseera. Farseera a Pink Murloka. Tak, už nám přišel Rocketeer, což je fajn. Chtělo by to trošku být karet, co tam máme, co by se nám hodilo. Ono by to chtělo za chvilku asi Flame Strike totiž, ne? Asi jo. Tak jako tak budeme mimo křivku, leda, že bychom zahráli Rocketeera, ale to si myslím, že zbytečný teďka zahrát, jako k čemu. Měl zabije tím Squirem, nebo Squirem, protože ho zabíjel Krokoliskem, že už má víc života. Panther je fajn, budeme schopni udělat 5 damage, nebude nám to, nezabije nám to. Ale nic z toho víceméně mít nebudeme. Zkusíme to zahrát takhle. A takhle. Mohli jsme zranit sami toho Acolyte, abychom teda získali nějaký draw, ale on stejně bude muset použít. Nejspíš nepoužije nic. Tak jsme si ho měli zranit, to by bylo opravdu lepší. Ale kdo... Stampeding, kohdo jsem teda nečekal. Flamestrike by se hodil. Ten by se teda skutečně hodil. A nebo jeden z našich tontů, že jo? Máme jich tam dost. Doktor Balance. Doktor GG. Jestli má Shadow Ward Death, jakože má, to je úžasný. To je krásný. Wow. Tak ten nás totálně... Flamestrike? To je jediný, co mě zachrání, ne? Jsme stejně mrtví, takže... Koncít. První hra dopadla teda opravdu úžasně. Přitom ta křivka je dobrá. Křivka je dobrá, ale mě... Jo, tam byl problém s tím Berserkrem, no. I když... I přesto, že to nezahrál ideálně, jak to mohlo zahrát. Mohlo to zahrát trošku líp. Tak... jsem byl díky tomu v háji, protože jsem měl miliony, který jsem mohl hrát jedině s útokem 1. Což... Byl fakt nesmysl to hrát, vzhledem k tomu, že bych ho aktivoval. On ho aktivoval teda až na podruhý. Opět jdeme první, což teda s tímhle deckem není dobrý. To fakt není dobrý. Přemýšlel jsem, jestli si nechat Kobold Geomancera, ale... Doufal jsem trošku v lepší karty teda zatím. Micromachine se bude hodit. Ale co zahraje coin do... sakra. Tak dáme mech proti mechovi. Pokud to vytraduje, tak ho budeme příštím kole moc pingnout. Nebo případně teda... záleží, jestli má nějaký mechy, no. Buď dáme
Sting anebo Acolyte of Pain? Ne Acolyte of Pain. Budeme ho moci zabít případně příští kolo. Za předpokladu, že nezahraje nějaký taunt nebo něco. Bože, nevyhýluje, mohl by být taky farsíra, že jo. Což by bylo docela nemilé. Takhle půjde face, my ho zabijeme, budeme s tou mít kartu aspoň. Dobře. Ovšem možnost je dát i... Ale chceme draw. Chceme draw. Uvidíme, co máme krokoliska. Ten není vůbec špatný. A můžeme i pink face, protože pink imgang bose to není moc dobrý, vzhledem tomu, že to vytvoří dalšího impíka. A to nechceme. To rozhodně ne. Za předpokladu, že by jsme měli nějaký Arcane Missiles nebo něco. To už by bylo něco jiného. Loot Hoarder. Dobře. Takhle my stejně nic moc nemáme co hrát. Azure Drake můžeme zahrát. To je dobrá karta na pátý kolo. To je dobrá karta. Draw, spell damage, 4-4. Super karta. Záleží, jestli co zahraje. Záleží, jestli má co hrát. Má hodně karet, takže by měl mít co hrát. Pokud dá Hero Power Lifetap, tak toho asi moc zajímavého nemá. A má, takže zase vytraduje. Neutočil. On zapomněl zautočit. Zapomněl zautočit. A my dáme teda Azure Drakea. Jaký máme další možnosti? Další možnosti jsou zahrát Loot Hoardera. Krokoliskem zabít tohodle. Pink zabít tohodle. A zbyde mu 2-3 na ploše. Když zahrajeme Azure Drakea, tak zabijeme tohodle. Zbyde mu 2-3 a 1-1. No, uděláme to takhle. Dobře. S 1-1 vytraduje krokoliska, případně teda s 2-3, protože by mu to ještě vytvořilo dalšího impa. To by bylo možná lepší. To by, myslím, že byla lepší hra asi. To vytradovat s tím impem. S tím bosem. U nás příští kolo, uvidíme, co zahraje, jestli to bude něco velkého, tak máme ovci, případně Rocketeera. Dobře, tak komplet vytradoval, dá asi Hero Power. Ještě, dobře. Takže nic moc zajímavého nezahrál, což nám dává možnost. Uvidíme, co nám přijde FNK. Já bych se chtěl zbavit toho impa. To je jedna věc. Bohužel, ale mám 5 nebo 6 mana karty velký. Jediný, co mám malý, tak je Loot Hoarder. A to je zase zbytečný hrát. My zahrajeme Fenkreepera. Tak. Nemělo cenu hrát Argent Commander. Vzhledem k tomu, že má Divine Shield a ten Divine Shield, o ten bychom přišli kvůli pitomýmu impovi. Booty Bay Bodyguard je horší taunt než Fenkreeper. Reckless Rocketeer taky zrovna není extra dobrá karta v tomhle případě, vzhledem k tomu, že má jenom 2 život, jeden by mu ještě sebral imp a může mít Mortal Coil, což by bylo pro nás extrémně nevýhodný. Způsobil by to, že by nám zničil, zabil toho miniona a ještě by táhl kartu. Tak, on nám dal Corruption, takže Fenkreeper nám umře, tak jako tak. Ale ještě s ním můžeme něco udělat. Teď 7. kolo. Doktor Boom, ten se nabízí teda velice. Ovšem, problém je, že máme tady Ogra, který by ho
kterého bychom chtěli z té plochy dostat. A máme 7 many, takže můžeme zahrát něco za 5 many. A za 5 many tu máme pouze Booty Bay. Takže my zautočíme na Ogra, pingneme ho, zabijeme ho a zahrajeme Booty Bay Bodyguarda. Doktor Boom bude hold muset ještě chvilku počkat. Musíme využít ty naše karty naplno, musíme z nich získat co nejvíc. Nemůžeme si dovolit plýtvat miniony a manou. Opět budeme moci vytradovat. Protože dáme ping a nahrneme tam našeho bodyguarda. Nemá cenu, pokud by to byl normální minion, tak byste mohli dát ping, snížit mu život na 5 a bodyguardem prostě jít face, protože on by tam musel do něj jít, že jo. Problém je, že kdykoliv Warlock se zraní, tak tenhle naroste. A takže ping nemá v tomhle případě smysl. Když dáme ping, zbyde nám 6 many. Za 6 many máme Rocketeera nebo Argent Commander. Argent Commander, furt stejný případ. Divine Chill nám zabere tenhle imp. Takže já to vidím na 2 menší miniony, na Ludhordra a na Snowchagra. Možností byla i ovečka. Tu potvoru. Ale přece jenom bych s ní rád ještě počkal. Máme 2 teda, jasně. Budíš, máme už je rovnou i v ruce. Ale přece jenom bych radši počkal. Evidentně jeho deck taky není zrovna na tu, není stavěný na počáteční hru, ale spíše na tu závěrečnou fázi, na ty poslední kola. Má větší miniony nejspíš, tak se budou ovce hodit. Koukám, že dneska mají všichni Silverhand Knighta. Impem mi zabije Ludhordra nejspíš. Co pak ještě zahraješ? Nebo dáš Life Tap? Hero Power? Boy Terror. Tak pro tento případ se přesně hodí ovečka. Pro tento případ se nám přesně hodí ovečka. Zbyde nám 5 many a za 5 many si můžeme pořídit tak velký prd. Za 5 many teda zahrajeme spíš za 4 tohle Dragonkin Sorcerer. Bohužel nemáme nic, čím bychom ho nějak buffnuli nebo tohle z toho. Takže tak. A odstraníme ovci. Tak, máme clear board. Velkýho minina, jo, jsme odstranili. A teď jenom čekat, s čím se vytasí příště. Protože já mám takový pocit, že těch větších minionů ještě pár bude. Jakože ano. Ovci bych si nechal třeba, jestli náhodou nedostal Mal'Ganise nebo něco takovýho. To by bylo opravdu nemilé. Tohle jsem si vzal, protože prostě tam nic lepšího nebylo, jo. Tohle vůbec není špatná hra, protože nám udělá 2 tonty, respektive jednou se hnedka zbavíme. Ten pilot vytvoří ještě 4-kovýho miniona. 4-kovej minion bude cíl pro fireball. Docela zajímavý asi. Takže dáme Argent Defender of Argus za 4 many, za 2 many ping, protože potřebujeme, zbavíme se Snowchagra. Tohle si necháme, to bude silný taunt. A zbyde nám 4 many, což zbyde na ovci a na fireball. A výborně, to se nám akorát hodí. A zahrajeme ještě takhle.
A máme slušný board. Solidní taunt. A takový slabší, ale stále docela dobrý miniony. Bohužel je to náchylný proti Hellfire. To je na prd. Pokud má Hellfire, tak jsme na tom špatně. Voidcaller může být špatný, vzhledem k tomu, jestli má ještě nějaký démony velký v ruce. Nám teďka pomalučku docházejí karty, jo. Měli jsme docela dost karet, měli jsme jich tak 8. A nyní o ně už lehce přicházíme. Takže pomalu by to možná chtělo hledat nějaký Arcane Intellect, který nám přišel. Výborně. Tak, my kolik vůbec teďka v současnou chvíli máme damage? 5 damage, 6 damage, to je 11, 15 a 4 je 19. 19 je stále málo. A navíc ne 19, protože bychom museli ještě obejít tady ten taunt. Tak, my si hodíme Arcane Intellect. Kobold, to je zajímavý, nám zvedne teda tohle. A výborný je teda i tohle. Zabijeme Voidcallera. Tak. Voidcaller bude docela ideální cíl pro Fireball. Myslím si, že Fireballem zabít 6-6 potvorů není vůbec špatný. Teďka, kdyby měl toho miniona, který konzumuje ty postraní, to by bylo docela špatný. Pokud nemá nějaký tón, tak už je nemá. Kolik má? Bude nám schopný něco zabít? Bude. Taunt určitě nám zabije. A zabije nám asi i Shattersun Klerika. Což je docela špatný. Kolik my máme damage teda? 11. To je face. Fish face. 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 Jedenáct. A to je 16. To je stále málo. To je stále málo. Takže my můžeme fireballnout tohodle prcka. Šípnout tohodle prcka. Zabít tohodle prcka a eat face. Zbyde nám dvě many, za to bude ping a zabijeme ještě tohohle prcka a vyčistíme board. A zbyde nám jeden minion. To není vůbec špatný, co? Já myslím, že jo. Tak, vyčistili jsme to. Problém je, že jsme se připravili o všechen removal, teda takový ten klasický jako ovce a fireball. Ještě máme jeden fireball teda, to je pravda. Teď bude docela problém se dostávat přes taunty, jestli zahraje nějaký. Heal, ten je špatnej, abych pravdu řekl, ten se mi nelíbí vůbec. A myslím si, že je teďka na čase zahrát asi doktora Booma. Teďka bude na čase zahrát doktora Booma. A asi i Pantera.
Má cenu zabíjet portál? Nemá příliš karet. Tak, uvidíme. Máme dva charge ještě, můžeme teda použít jenom jeden. Oni si tady bohužel 6 každý, ale je to takový rychlej removal. Ještě někde tam je fireball a ještě někde tam je na dně se schovává flamestrike 8 karet. Pane bože, kde je flamestrike? Teď se hodí flamestrike, všichni mají 4 života nebo ví. Dej mi flamestrike, RNG si... Dej mi flamestrike. Vzývám RNG se pro flamestrike. Oh, playboard. Playboard. To by koncídnul asi. To by myslím, že koncídnul. Flamestrike, šup. Se bude muset zbavit doktora Booma. Vším, co má. Za 4. To je krásný. Ew, ještě má tohle druhý, jo. Flamestrike. Už jsem si myslel, že mám Flamestrike. Kolik máme damage? 11, 13, no to máme až. Ah, mohli jsme udělat charge, aby teda chudák si nemyslel, že jsme to top decknuli, protože tu výhru jsme měli teda v kapse tak jako tak nehledě na ten fireball. Z jeho strany byla úplná hloupost a úplný nesmysl tím Acolyte of Pain jít do Boombota. Doktoru Boomovi zůstal jeden život, měl tam prostě dát to Acolyte of Pain a bylo by to. Tak, ježišmarja, 27,5 minuty, 28 minut. Takhle asi na první díl by to stačilo. Arena, ten deck není špatný, jak jsme viděli. Má svý slabiny, což je začátek té hry, protože, no, uvidíme, jak to bude se začátky s tímhle deckem, protože tam ten byl takový trošku prapodivný s tím Berserkerem, protože jsem měl jenom miniony s jedním atakem, Undertakera, Acolyte of Pain, Impmastera, myslím, že jsem tam měl, ne? No, to tam bylo. A takže se, Micro Machine, takže se to hrálo docela blbě. Ale druhá hra už byla dobrá a ten deck projevil svoji sílu v pozdní fázi hry, kdy má opravdu mnoho odpovědí. A ještě se nám tam skrýval Black Knight, Flamestrike, Tiger, a pár ještě, myslím, že zajímavých karet by se tam našlo Wolf Rider. Takže tenhle deck je docela fajn. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle první díl z Areny, tady s Mágem. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.